Existují otázky, kvůli kterým můžete v České republice skončit na policejním výslechu. Já to vím za otázky. Za to mě vyšetřovala policie této země. Ne za korupci, ne za podvod, ne za lež, ale za otázky. Ukážeme vám, jak jedna organizace mluví úplně jinak k Němcům a úplně jinak k Čechům. Bernd Posselt přivádí své české krajany domů. Jste šťastný? Jsem velmi šťastný a už se moc těším na Sudetoněmecký den v Brně. Svobodná společnost nezačíná mizet až ve chvíli, kdy lidé nesmějí mluvit. Ale začíná mizet ve chvíli, kdy přestanou klást otázky. Vítejte, přátelé. Existují otázky, kvůli kterým můžete v České republice skončit na policejním výslechu. Já to vím. Dnes budeme mluvit o sudetoněmeckém Landsmannschaftu, o Benešových dekretech, o mapách domovských krajin, které českému publiku nikdo neukazuje. Ukážeme vám, proč Landsmannschaft mluví jinak k Němcům a jinak k Čechům. A podíváme se také na další zvláštní politické divadlo. Veřejné hádky mezi Petrem Pavlem a Andrejem Babišem. Protože zatímco občané sledují konflikty před kamerami, skutečné dohody možná vznikají úplně jinde. Začíná 7+. Když dnes sleduji debatu o sjezdu sudetoněmeckého Landsmannschaftu v Brně, vrací se mi něco velmi osobního. Protože já jsem proti požadavkům Landsmannschaftu nezačala vystupovat až dnes. Já jsem to téma otevřela jako moderátorka 7 na televizi Nova před více než 20 lety. A skončilo to policejním vyšetřováním. Tehdy jsem si poprvé naplno uvědomila, že v České republice existují témata, na která se člověk může ptát jen do určité chvíle. A když to zajde příliš daleko, když začne otevírat otázky Benešových dekretů, majetkových nároků, vazeb části české politiky na sudetoněmecký Landsmannschaft a možného přepisování výsledků druhé světové války, začne být problémem on sám. Psal se rok 2002. 7 na TV Nova byla nejsledovanější politický diskuzní pořad v zemi. A právě tam moderátorka Jana Bobošíková začala pravidelně otevírat téma sudetoněmeckého Landsmannschaftu, Benešových dekretů, majetkových nároků a vztahu části české politiky k sudetoněmeckým strukturám. 19. května 2002 odvysílala 7 rozsáhlou debatu o sjezdu Landsmannschaftu v Norimberku. Ve vysílání zaznělo, že bavorský premiér Edmund Stoiber prosazuje právo na vlast a chce hájit oprávněné zájmy vyhnanců. Mluvilo se o zrušení Benešových dekretů, o restitucích i o účasti českých představitelů na akcích Landsmannschaftu. A právě tehdy zazněla otázka. Jde o majetek nebo o smíření? Ve vysílání zaznívala jména bavorský premiér Stoiber, mluvčí Landsmannschaftu Posselt nebo český arcibiskup Graubner. Diskutovalo se o tom, zda část české reprezentace nepomáhá otevírat cestu k revizi poválečného uspořádání. Tohle je důležité pochopit. Já jsem tehdy nevystupovala jako politička. Byla jsem novinářka. Neříkala jsem lidem, co si mají myslet. Já jsem kladla otázky. Proč chce Landsmannschaft rušení Benešových dekretů? Proč se mluví o majetkových nárocích? Proč na jejich sjezdy jezdí čeští politici a církevní představitelé? A proč se najednou v Evropě začíná mluvit o tom, že poválečné uspořádání je problém? Jenže přesně tyto otázky začaly být velmi nepříjemné. A pak přišel rok 2003 a přišla policie. Na Janu Bobošíkovou bylo podáno trestní oznámení kvůli 7. Obvinění, pomluva, šíření poplašné zprávy, hanobení skupiny obyvatel. Důvod?
že v pořadu otevírala téma vazeb KDU-ČSL, církevních restitucí a sudetoněmeckého Landsmannschaftu. 29. května 2003 strávila Jana Bobošíková více než 6 hodin na policejním výslechu. Podle dobových článků jí policisté sdělili, že jí hrozí až 2letý nepodmíněný trest. A nejvíc šokující byly samotné otázky. Policie se ptala, proč otevřela téma arcibiskupa Graubnera, proč mluvila o Vatikánu, proč položila konkrétní otázky o Landsmannschaftu. Nešlo tedy jen o ověřování faktů, řešilo se, proč se novinář vůbec ptá. A teď přijde možná nejdůležitější moment celé kauzy. Ve spise se objevily neautorizované přepisy pořadu Sedmička. A pocházely, víte odkud? Pocházely z interního systému Poslanecké sněmovny. Takže otázka nikdy nestála jen tak, kdo podal trestní oznámení. Otázka zněla, kdo dodal materiály, kdo celý mechanismus rozjel a kdo měl zájem kriminalizovat novinářku, která otevřela téma Landsmannschaftu a Benešových dekretů. Protože najednou už nešlo jen o jednu televizní debatu. Šlo o vytvoření atmosféry strachu. O vzkaz, na některá témata si dejte pozor. No a já jsem tehdy veřejně řekla, žasnu nad tím, že má novinářská práce je kriminalizovaná. A měla jsem pravdu. Kauza začala budit pozornost i na vyšších místech justice. Do věci vstoupilo nejvyšší státní zastupitelství vedené Marií Benešovou a právě odtud přišel zásadní obrat. Začalo zaznívat, že v celé věci nebyly dostatečně respektovány ústavní garance svobody projevu a práva na informace. Jinými slovy, že stát začal nebezpečně překračovat hranici mezi vyšetřováním a zastrašováním novinářské práce. Postup policie se začal rozpadat a celá kauza postupně utichla. Jenže příběh tím neskončil. V roce 2004 byla Jana Bobošíková zvolena do Evropského parlamentu. A právě tehdy znejistil i sudetoněmecký tisk. V rakouské Sudetenpost začaly vycházet texty, které připomínaly její sedmičku a její otázky kolem Landsmannschaftu. Psalo se tam, že po českých volbách objevila sudetoněmecké téma a snažila se hosty tlačit určitým směrem. Jinými slovy, člověk, který doma v televizi otevíral otázky Benešových dekretů, majetkových nároků a sudetoněmeckého vlivu, se najednou dostal přímo do Evropského parlamentu. Do stejného prostoru, kde se o těchto věcech dlouhodobě bojovalo politicky. Ani během svého působení v Evropském parlamentu jsem nepolevila v obraně českých národních a státních zájmů. Nadále jsem spolupracovala s historiky, právníky i archiváři a z prostředků určených na činnost europoslance jsem iniciovala vydání 2 publikací pod názvem Qui bono restituce. Ale jejich vznik vůbec nebyl jednoduchý. Musela jsem opakovaně vysvětlovat, proč je nutné otevírat téma spojená s poválečným uspořádáním Evropy, Benešovými dekrety a kontroverzními majetkovými nároky šlechtických rodů. Řadě europoslanců, zejména z Německa a z Rakouska, nebylo toto téma vůbec po chuti. Ovšem já jsem považovala za svou povinnost podpořit projekt, který upozorňuje na historické, právní i politické souvislosti těchto sporů a na možná rizika pro právní kontinuitu českého státu. Europoslankyně Jana Bobošíková iniciovala vydání 2 knih pod názvem Qui bono restituce, které se podrobně věnují kontroverzním majetkovým nárokům rodů Waldrode, Salm, Colloredo-Mansfeld či Des Fur Waldrode v souvislosti s důsledky druhé světové války, poválečným uspořádáním Československa a Benešovými dekrety. Na projektu spolupracovali odborníci na ústavní a mezinárodní právo, mimo jiné profesor Václav Pavlíček. Publikace analyzují historické dokumenty, soudní rozhodnutí i právní argumentaci jednotlivých restitučních sporů a upozorňují na možné důsledky prolomení Benešových dekretů pro právní kontinuitu českého státu. Z pohledu autorů představují významný příspěvek k obhajobě národních a státních zájmů České republiky a k ochraně výsledků poválečného uspořádání po roce 1945. Knihy jsou dnes evidovány například ve fondech Národní knihovny České republiky,
Městské knihovny v Praze, knihovny Právnické fakulty Univerzity Karlovy, Moravské zemské knihovny, ve fondech zemských a státních archivů i v dalších odborných a univerzitních knihovnách po celé republice. Publikace jsou rovněž dohledatelné v nabídce specializovaných antikvariátů. Znovu se otevírá debata o Benešových dekretech, protože dnes se sjezd Landsmanšaftu přesouvá do Brna. Znovu slyšíme slova o smíření, evropských hodnotách a o překonávání minulosti. Jenže já si velmi dobře pamatuji, co se dělo, když někdo začal klást nepříjemné otázky. Pamatuji si 6hodinový policejní výslech. Pamatuji si hrozbu trestního stíhání. Pamatuji si, že ve spise byly materiály, které podle všeho nemohly pocházet od obyčejného občana. A pamatuji si ještě jednu věc. Když později vyšly knihy Ki Bono restituce, několik lidí mi velmi otevřeně řeklo: postaráme se, abyste si v politice už ani neškrtla. Tehdy jsem to považovala za aroganci. Dnes už vím, že to mysleli vážně. Přátelé, nikdy jsem nebyla proti smíření mezi národy. Byla jsem a jsem proti přepisování historie. Proti relativizaci výsledků druhé světové války. A proti tlaku na Benešovy dekrety. A za to mě vyšetřovala policie této země. Ne za korupci, ne za podvod, ne za lež, ale za otázky. Přátelé, teď vám ukážeme něco, co je možná ještě důležitější než samotný sjezd Sudetoněmeckého Landsmanšaftu v Brně. Ukážeme vám, jak jedna organizace mluví úplně jinak k Němcům a úplně jinak k Čechům. Protože když otevřeme českou verzi webu Landsmanšaftu, tak uvidíte usměvavé texty o porozumění, setkávání, evropských hodnotách a dobrém sousedství. Ale když otevřete německou verzi, vstoupíte do úplně jiného světa. Analytické srovnání české a německé mutace webu Sudetoněmeckého Landsmanšaftu ukazuje zásadní rozdíly v obsahu, hloubce i tónu komunikace. Česká mutace působí jako jednoduchá vstupní stránka. Má omezenou navigaci, minimum historického obsahu a jazyk zaměřený na smíření, kulturu a dobré sousedské vztahy. Německá mutace je naproti tomu plnohodnotný identitární portál. Obsahuje sekce Heimatlandschaften, stanovy a cíle, historické semináře, publikace, vlastní média, intranet, struktury organizace, materiály pro funkcionáře a také plnohodnotný e-shop. A právě ten e-shop je mimořádně zajímavý, protože českému návštěvníkovi se vůbec nezobrazuje. Český návštěvník nevidí, že Landsmanšaft neprodává jen suvenýry. Prodává mapy domovských krajin, prodává sudetoněmecké symboly, odznaky, tašky a materiály, které mají posilovat pocit sounáležitosti a pokračování sudetoněmecké identity. A to je podstatné. Nejde o obyčejný folklor. Jinými slovy, nejde jen o minulost. Jde o aktivní udržování identity, paměti a vlastního výkladu historie. A právě tuto vrstvu český návštěvník vůbec nevidí. Na německém webu Landsmanšaft nabízí například mapy sudetoněmeckých domovských krajin, Heimatlandschaften. Nejde o mapu současné České republiky. Jde o mapu českých zemí rozdělených do 14 sudetoněmeckých regionů. Egerland, Böhmerwald, Südmähren, Riesengebirge, Altwatergebirge, Schönhengstgau a dalších. Tyto mapy se prodávají v různých verzích, jako kulturní regiony, jazykové regiony nebo domovské krajiny. Vedle toho e-shop nabízí tašky s nápisem Unsere Heimatlandschaften nebo Wir Sudetendeutschen, tedy my sudečtí Němci. A přímo v popisu produktů se píše, že mají ukazovat sounáležitost a příslušnost k sudetským Němcům. Česká mutace webu tuto vrstvu vůbec neukazuje. A to není všechno. Český návštěvník neuvidí ani sekci Satzung und Ziele,
tedy stanovy a cíle. Neuvidí formulace o právu národů na Heimat a Selbestimmung, domovinu a sebeurčení. Neuvidí historickou sekci o znaku Landsmannschaftu, kde se mluví o Deutschböhmen, Deutschmähren, Deutsch Österreich a o právu na sebeurčení po roce 1918, nebo cituji výsměchu vítězných mocností. Neuvidí ani semináře, které popisují vyhnání sudetských Němců jako proces začínající už vznikem Československa po první světové válce. Českému publiku se ukazuje smíření. Německému publiku identita, historická paměť a politický jazyk. Audit webu doslova konstatuje, že česká mutace působí jako přátelská a nízkokonfliktní verze, zatímco německá mutace prezentuje Landsmannschaft jako organizované politicko-kulturní hnutí s vlastní pamětí, strukturou, symboly, mapami a jazykem Heimat. Významné jsou i technické rozdíly. Česká verze obsahuje nedokončené překlady, německé popisky, anglické systémové prvky a působí jako sekundární mutace, nikoli jako plnohodnotná rovnocenná verze webu. Teď si položme jednoduchou otázku. Proč český návštěvník nevidí totéž, co německý? Proč česká verze neukazuje mapy takzvaných Heimatlandschaften, tedy historických sudetoněmeckých regionů? Proč neukazuje e-shop, symboly, historické materiály, jazyk o domovině a právu na sebeurčení? Pokud je skutečně jen o kulturní spolek smíření, proč existují dvě tak rozdílné tváře? Jedna jemná, usměvavá a smířlivá pro české publikum. A druhá, mnohem hlubší, organizovanější a silně zaměřená na sudetoněmeckou identitu pro publikum německé. A právě proto je debata o sjezdu Landsmannschaftu v Brně důležitá. Protože nejde jen o folklor, nejde jen o setkávání. Jde také o historickou paměť, o symboly a o identitu a hlavně o to, jak různě lze stejnou minulost vyprávět různým národům. Mluvčí sudetoněmeckého Landsmannschaftu Bernd Posselt poskytl před chystaným sjezdem Landsmannschaftu v Brně rozhovor německým médiím. A zazněla v něm slova, která v České republice vyvolávají mimořádně ostré reakce. Posselt totiž tvrdí, že odpor proti sjezdu je jen řízená kampaň a že kritici používají komunistické fráze. Podívejte se sami. Pane Posselte, historický den v evropských dějinách. Mluvčí sudetoněmeckého krajanského sdružení Bernd Posselt přivádí své české krajany domů. Jste šťastný? Jsem velmi šťastný a už se moc těším na sudetoněmecký den v Brně. Brno je jedno z mých nejoblíbenějších měst. Už za komunismu jsem mluvil k disidentům z takzvané podzemní univerzity Petra Osozlého o přátelství, o Evropě a o spolupráci. A v posledních desetiletích jsem byl v Brně opakovaně na úžasných akcích a sudetoněmecký den bude jistě opět něčím zcela výjimečným. Existuje už jeden velmi zajímavý fenomén. Dostávám totiž stovky dopisů a e-mailů. Ty pozitivní jsou vždy individuální. Mladí lidé píší a říkají, nerozumíme těm věčně včerejším nacionalistům a komunistům. Ale píší i staří lidé, kteří zažili strašné věci za německé okupace, ti píší, zažili jsme hrozné věci, nebo naše rodiny, ale právě proto vítáme, že jsme nyní spolu a že naše přátelství trvá. Takže ty pozitivní dopisy jsou vždy velmi osobní, zatímco ty negativní jsou jako přes kopírák. Jsou téměř totožné. Z toho je vidět, že jde o řízenou kampaň. A pak vždy zazní ten hlavní argument. Vyčítají nám, že zpochybňujeme poválečné uspořádání. To je taková typicky komunistická fráze. Vím jen zhruba, co bylo poválečné uspořádání. Poválečné uspořádání to byly ostnaté dráty, minová pole, vládl Josef Stalin. To bylo poválečné uspořádání a jsem rád, že jsme v roce 1989 poválečné uspořádání překonali a nyní žijeme ve svobodné Evropě.
Bernd Posselt ale zjevně nemluví pravdu, když tvrdí, že negativní reakce jsou jen šablonovité a organizované. Proti sjezdu vystupuje velká část české politické reprezentace v čele s SPD. Vystupují proti němu bývalí prezidenti, chartisté, ústavní právníci a řada dalších občanů. Velmi ostré stanovisko vydal například spolek Lidice Memory, sdružující přeživší lidické děti a potomky obětí nacistického teroru. Ve svém prohlášení doslova uvádí: zásadně odmítáme, aby se tato akce konala na území České republiky. Lidice Memory zároveň připomíná, že smíření nesmí znamenat zapomnění ani přepisování historické zkušenosti. A podobné reakce zaznívají od dalších lidí, kteří mají obavy z relativizace výsledků druhé světové války, Benešových dekretů a poválečného uspořádání Evropy. Jinými slovy, nejde o žádnou šablonovitou kampaň. Jde o skutečný odpor podstatné části české veřejnosti, která považuje konání sjezdu Landsmannschaftu v Brně za naprosto nepřijatelné. Prezident Petr Pavel, premiér Andrej Babiš, 15 minut zpoždění. A republika několik dní sleduje politické divadlo o tom, kdo je slušnější, kdo koho urazil a kdo měl přijít včas. Jenže opravdu jde o tu čtvrthodinu? Nebo jsme svědky dokonale náranžované mediální hry, která má zakrýt něco mnohem důležitějšího? Protože zatímco veřejnost řeší etiketu, v zákulisí se rozhoduje o skutečné moci, o diplomacii, o vlivu hradu, o tom, kdo skutečně řídí český stát. A možná také o tom, zda mezi Pavlem a Babišem ve skutečnosti není téměř žádný skutečný konflikt. Premiér Andrej Babiš dorazil na schůzku s prezidentem Petrem Pavlem přibližně o 15 minut později. Prezident si neodpustil veřejnou poznámku: mám pocit, že jsme byli domluveni na 8:30. Babiš odpověděl: nějak to nevyšlo. Následovala mediální přestřelka. Pavel mluvil o nezdvořilosti. Babiš připomínal, že není prezidentovým podřízeným. A média začala rozebírat 4hodinové zdržení, jako by šlo o otázku přežití státu. Jenže právě tady začíná být celý příběh podezřelý. Protože stejní lidé, kteří údajně nedokážou sladit začátek jedné schůzky, současně dokážou vyjednat mimořádně citlivé kompromisy o české diplomacii, a to už není otázka etikety, to je otázka skutečné moci. Vláda Andreje Babiše po nástupu slibovala změnu. Mluvilo se o proměně diplomacie, o odstranění lidí spojených s předchozí vládou Petra Fialy, o nové zahraniční politice. Jenže pak přišla zákulisní jednání mezi hradní kanceláří a úřadem vlády. A výsledek? Místo skutečné změny sledujeme kompromis. Na ambasádách zůstávají lidé spojovaní s Petrem Pavlem a Petrem Kolářem, Tomášem Pojarem i předchozí vládní garniturou. Takže zatímco veřejnost sleduje hádku o 15 minut, skutečný mocenský aparát zůstává téměř nedotčený. Po sérii jednání mezi Hradem a Strakovou akademií zůstávají v diplomatických strukturách jména jako Jakub Kulhánek, Petr Buriánek, Jaroslav Kurfürst, Jan Marián nebo Michal Žantovský. Lidé dlouhodobě spojovaní s předchozí mocenskou strukturou české zahraniční politiky. A právě zde se objevují dvě důležitá jména: Tinde Bárta a Petr Kolář. Právě jejich kontakty a vyjednávání podle dostupných informací pomáhaly hledat kompromis mezi Hradem a vládou. Jinými slovy, na veřejnosti konflikt, v zákulisí dohoda. A pokud jsou lidé kolem Pavla a Babiše schopni domluvit takto citlivé personální kompromisy, opravdu máme věřit tomu, že nedokázali vyřešit začátek jedné schůzky? Nebo je celé divadlo určeno hlavně občanům a médiím? Podobný scénář sledujeme i kolem summitu NATO. Další týdny nekonečných mediálních sporů, další veřejné napětí, další demonstrace údajného konfliktu mezi Hradem a vládou. Jenže ve skutečnosti by profesionální státní aparát podobnou situaci vyřešil během několika hodin, kdyby chtěl. Prezident republiky přece není bezmocný turista a premiér není člověk bez vlivu.
Místo řešení ale sledujeme další sérii mediálních výstupů, které vytvářejí dojem naprosto zásadního střetu. Jenže možná žádný zásadní střet vůbec neexistuje. Nejdůležitější části summitů NATO se často odehrávají mimo oficiální jednání. Právě tam vznikají dohody o zbrojních kontraktech, o výdajích na obranu, o tlaku velmocí na menší státy, o budoucím směřování aliance. A právě tam by český prezident i premiér potřebovali působit jako sehraný a silný tým. Místo toho ale česká veřejnost sleduje sérii ponižujících mediálních přestřelek. A zatímco občané řeší etiketu, v zákulisí dál fungují stejné mocenské vazby, stejní lidé a stejné struktury. To není projev síly státu. To je spíš důkaz, že veřejnosti se předvádí konflikt, zatímco skutečná politika běží mimo kamery. A právě to je možná nejnebezpečnější část celé situace. Ne těch 15 minut, ale pocit, že občané mají sledovat pečlivě režírované divadlo. Že se máme hádat o etiketu, zatímco skutečné dohody vznikají v zákulisí. Že vláda slibuje změnu, ale nakonec ponechá stejné lidi na stejných místech. A že mezi Hradem a Strakovou akademií možná neprobíhá skutečný boj o směřování země, ale jen vyjednávání o rozdělení vlivu. Pak už nejde o konflikt, pak jde o politickou inscenaci. A občané mají plné právo ptát se, kdo vlastně v České republice opravdu rozhoduje a kdo jen hraje svou roli před kamerami. Přátelé, dnes jsme mluvili o historii, o Landsmannschaftu, o zákulisních dohodách i o politickém divadle. A možná všechny ty příběhy spojuje jediné. Rozdíl mezi tím, co se ukazuje veřejnosti, a tím, co se děje ve skutečnosti. Protože svobodná společnost nezačíná mizet až ve chvíli, kdy lidé nesmějí mluvit. Ale začíná mizet ve chvíli, kdy přestanou klást otázky.